A nyní mi dovolte, abych vám představila profesora Michala Křížka, který působí na Matematickém ústavu Akademie věd a svoje články o neexistenci temné hmoty publikoval v několika zahraničních časopisech. Tak předávám slovo pro další argumenty. Tak jo, tak moc krát děkuju za uvedení, dobré odpoledne. Tak já bych možná jenom připomněl, co to baryonová hmota je. Baryonová hmota je ta, co se skládá zejména z protonů a neutronů, ale astronomové do ní počítají elektrony, neutrína a tak dále a samozřejmě i třeba černé díry. Zatímco ta temná hmota je jakási hypotetická hmota, která působí gravitačně a možná slabou interakcí. Tady je problém v tomhletom poměru. Tohle je necelé, podle standardního kosmologického modelu, jsou to necelých 5% a ten poměr temné hmoty ku baryonové je tak zhruba 6:1. Já jako netvrdím, že nějaká temná hmota není, že se neobjeví nějaká nová částice, to já prostě netvrdím, ale já protestuju proti tomuto poměru, který je někdy se říká 1:5, někdy 1:10. Tady bych ještě upozornil na jednu inkonzistenci, kterou objevil tamhle Honza Maršák. Energie, ta se měří v džaulech, jo? Zatímco hmota, ta nemá jako v nějakých jednotkách SI. Hmotnost má, se měří v kilogramech, ale ne hmota, jo? Takže tady je prostě už na začátku inkonzistence v terminologii. Já bych se zároveň pokusil ukázat během své přednášky, kde zastánci temné hmoty dělají chyby. A docela dost vážné. Takže temná hmota, budeme se teda zabývat tady tímto poměrem. Takže my všichni víme, co to znamená hledat jehlu v kupce sena, ale my teďka nebudeme hledat jehlu, ale budeme hledat slona, jo? Protože tohleto číslo je podstatně větší než to malý. Takže budeme hledat toho slona. Takže já nemám rád záhady, tak jsem si půjčil originální článek Cvikyho, kde předpověděl existenci temné hmoty v roce 1933. A ta jeho argumentace je taková. Takže hmotnost skupy M on odhadl pomocí viriálové věty, kde ta viriálová věta nám říká, že V to je potenciální energie, která je dána tímto vzorečkem, T je kinetická energie, ta je dána tímto známým vzorečkem. A teď si všimněte, že tady je to M ve druhé mocnině, zatímco tady je to M v první mocnině. A když teďka to T dosadíte sem a to V dosadíte sem, tak se vám to jedno M zkrátí a tím pádem máte vztah pro tu hmotnost té kupy. No a v té hmotnosti R je poloměr té kupy, to je tak zhruba 3 megaparseky. G je gravitační konstanta a V je střední kvadratická rychlost. No, ale Cviky se opíral o velice nepřesná data a udělal obrovské množství zjednodušujících předpokladů, protože jinak by nic nespočítal. On prostě změřil poloměr kupy a odhadl střední kvadratickou rychlost rudých posuvů asi v 8 galaxií, dosadil do takového triviálního algebraického vzorečku a prohlásil, že je temná energie, jo? Ale on měl nepředstavitelně nepřesná data, protože on si myslel, že ta galaxie průměrná v té kupě ve vlasech Bereniky, takže tam má 1 miliardu hvězd. Dneska víme, že naše galaxie třeba má 400 miliard hvězd, jo? Takže tam se spletl o řád. Při určování vzdáleností se spletl dokonce o dva řády, protože on používal Hubbleova data a on odhadoval něco, že to je přes 10 megaparseků, zatímco dneska víme, že to je 100 megaparseků. Pardon, tam se spletl o řád, ale u té hmoty se spletl o dva řády. Takže
My se podíváme na to, jak je to z pohledu dnešních dat, protože ty data, co používal Cviky, nelze brát jako relevantní. Takže on při určování hmotností galaxií, uvažoval teda jen klasickou Newtonovu mechaniku v euklidovském prostoru. Tím se, prosím, dopustil dost velké chyby, protože ten prostor je zakřivený a tím pádem tam nemůžeme používat vzorečky ze standardní euklidovské geometrie. Teďka on galaxie nahradil hmotnými body. Jo? Když máte, dejme tomu, galaxii, která má průměr, dejme tomu, 100 000 světelných let a nahradíte ji hmotným bodem, tak přece nemůžete třeba uvažovat rotaci té galaxie, protože bod vám nerotuje. Jo? Takže tam je další chyba. Teďka on uvažoval, že ty galaxie mají úplně uvnitř, teda ta kupa, že je rovnoměrně tam rozložená hmota. Tím pádem se dopustil další chyby, že všechny rychlosti jsou izotropní. To také samozřejmě není pravda. Teďka neuvažoval relativistický efekty. Ty galaxie se pohybují obrovskýma rychlostma, třeba 2% rychlosti světla. Jakmile to přestanete uvažovat, tak dostanete další chybičku. Neuvažoval gravitační čočkování, protože ty galaxie jsou v obrovský potenciální jámě a tím pádem foton musí překonávat jednak vlastní gravitaci hvězdy, pak musí překonat potenciálovou jámu galaxie a pak musí ještě překonat potenciálovou jámu celý kupy a to dělá prostě několik, asi 68 km za sekundu. Takovýhle, když uděláte hodně drobných to, tak dostanete prostě velkou chybu. Neuvažoval klesající hodnotu Hubbleova parametru. Tím, že se díváme do vzdálenosti zhruba 100 megaparseků, tak tam prostě byla tehdy větší expanze rychlosti. Neuvažoval gravitační aberaci. Teďka předpokládal, že všechny galaxie mají stejnou hmotnost. A tím... Tak, jako hledáme toho slona, takže já jsem ve svém článku uvedl asi 15 zjednodušujících předpokladů, které evidentně nejsou splněny a tím pádem lze pomocí soudobých dat podstatně snížit proklamovanou hmotnost. Tak, ta data jsou volně k dispozici. Takže tady jsou rychlosti vzhledem v kilometrech za sekundu vzhledem ke sluneční soustavě. A tady je ten histogram a tady je velikost nebo počet galaxií. Já jsem uvažoval jenom ty velký, větší galaxie, protože těch galaxií je dneska zhruba 2000 v souhvězdí Vlasy Bereniky v tom koma klastru, zatímco Cviky předpokládal, že jich 800. No a teďka v řadě populárních knížek, kde nejsou žádný vzorečky, se dozvíte, že tam některé galaxie lítají tak strašně rychle, že mají dokonce modrý posuv, že se k nám blížejí. Ale to bohužel není pravda. Ty s tím modrým posuvem jsou tady nakreslený a my tu kupu vidíme na obloze v nějaké jako oblasti, ale tam jsou namíchané galaxie, které jsou před tou kupou a zároveň za tou kupou. Takže my jsme s kolegou Somrem a mým synkem prostě udělali to, že jsme uvažovali jenom tyto galaxie a co jsou tady, tak ty tam prostě v té galaxii nejsou. Oni tam možná byli, ale vystřelili časem. Nejsou tam. Zrovna tak tady tyhle galaxie tam nejsou,
A tady jsou ty galaxie, co mají modrý posuv. A tato minikupa galaxií, ta zase může působit jako drobná předsádková čočka. Takže tady můžeme nakreslit ještě tohle, ještě můžeme třeba kli přikreslit. A máte toho slona, který ho hledáte. Tak půjdeme na další argument. Tak, jak už tady říkal kolega Kroupa, provádějí se absolutně nekorektní kosmologické extrapolace. Každá rovnice matematické fyziky má svý ohraničení na oblasti, kde ji můžete použít. Když budete používat rovnici vedení tepla na nějakých škálách angstrémů, dostanete nesmysly, protože tam ani nemá smysl definovat teplotu. Když budete používat ji na škálách třeba 10 na 10 metru, tak taky to nemůžete udělat, protože takový objekt obrovský by vám skolaboval okamžitě do černé díry. To samé platí pro rovnice lineární pružnosti, Navier-Stokesovy rovnice, rovnice polovodičů, rovnice supravodivosti a tak dále, Maxwellovy rovnice, Navier-Stokesovy a tak dále. A nevím, proč by Einsteinovy rovnice měly být výjimkou. Jakmile prostě o několik řádů uděláte extrapolaci, tak se dopustíte určitě nějaké chyby modelu. Ale Alexander Friedman, tak ten odvodil v roce 1922 z Einsteinových rovnic svoji známou obyčejnou diferenciální rovnici, která má navíc konstantní koeficienty. A na základě takovéto jednoduché rovnice se dělají tady obrovské, jako bych tak řekl, předpoklady o tom, jak se chová náš vesmír. Vesmír, ten je alespoň o 15 řádů větší objekt, než je naše sluneční soustava. A to odvození těch Friedmanových rovnic, Einsteinových rovnic se dělá tak, že se předpokládá, že vesmír pro každý pevný čas je maximálně symetrická varieta, ty jsou jenom tři, je to prostě nadsféra, nebo euklidovský prostor, nebo hyperbolický prostor. A když se normalizuje ta Friedmanova rovnice, ta se teda odvodí naprosto přesně, ale dělají se tam ty nekorektní extrapolace. Tak se dostane takzvaná normalizovaná Friedmanova rovnice a v ní je takzvaný parametr temný a baryonový hmoty. A ten je definován tímto vztahem, kde to H je Hubbleova konstanta. A já, když jsem tohle odvození ukazoval profesoru Somrovi, to je matematik a matematici ty umějí odhlédnout od nepodstatných věcí. Jo? Takže když jsem mu to odvodil, tak on mi řekl, aha, OK, já vím, takže temná hmota existuje díky tomu, že si ji definujeme. To prostě tady je symbol, není to rovnítko, ale tady se dělá takhle ta dvojtečka, to znamená, že si to my definujeme. Takže my máme tady temnou hmotu díky tomu, že si to definujeme. Já jsem o tom s ním napsal článek tady ten a pak tady je ještě další článek, kde ukazuju, že ani testování Einsteinových rovnic na škálách sluneční soustavy není úplně v pořádku, protože dělají se testy, ale netestují se Einsteinovy rovnice, prosím. To není pravda. Testují se triviální algebraické vzorečky, které jsou odvozeny ze Schwarzschildova řešení Einsteinových rovnic. To je řešení takové, že zase se předpokládá maximální symetrie. A po řadě zjednodušení a aproximací se prostě odvodí triviální vzoreček a do něj se pak dosadí a zjišťuje se, jestli platí nebo neplatí. Je tam spousta v tom drobných chybiček, takže tvrdit, že Einsteinovy rovnice jsou prověřený, to prostě není pravda. Existují testy, ale je to zatíženo obrovským množstvím aproximací. Tak, ještě se vrátím k těm nekorektním kosmologickým aproximacím nebo extrapolacím.
Tak tady se tvrdí, že jsou jako tři metody. Jedna je baryonové akustické oscilace, tato je, to jsou supernovy typu 1A, a pak je tady metoda, která se opírá o reliktní záření. No a tenhle ten obrázek má demonstrovat, že tady tyhle ty tři různé metody se nám protínají tady v takové malé množince, a tam skutečně ten parametr temné energie nabývá hodnoty 70% a tady ten parametr temné hmoty a baryonové hmoty dohromady 0,3, čili 30%. Jenomže tyto metody, tady se vždycky tvrdí, že jsou nezávislí. Podívejte, máme tři nezávislé metody. To prostě není pravda. Ty metody všechny závisí na Friedmanově rovnici a Friedmanova rovnice byla odvozena nekorektními extrapolacemi. My jsme o tom napsali další článek, který vyšel v Gravitation and Cosmology, a myslím, že v tom je taky jádro pudla, že tady tato metoda v podstatě ukazuje, proč, když tady musíme předpokládat nějakou temnou hmotu a temnou energii, proč to Einsteinovy rovnice nelze používat na malých škálách, pardon, na velkých škálách. Tak, půjdeme na další argument. Tak, koncem 20. století se soudilo, že červených trpaslíků spektrální třídy M jsou pouhá 3% z celkového počtu hvězd. Existuje slavná knížka Binney Merrifield Galactic Astronomy, ta vyšla těsně před koncem minulého století. A v této knížce se píše, že červených trpaslíků jsou jenom 3% z celkového počtu hvězd. Jenomže v dnešní době, kdy máme infračervený dalekohledy, víme, že těch červených trpaslíků je aspoň 70%. Na základě dat z družice Hipparcos, samozřejmě družice Hipparcos nemůže obsáhnout celou galaxii, teď budeme mít lepší data z družice Gaia, ale pro podporu toho tvrzení stačí uvést, že když si vezmeme 20 hvězd, které jsou nejblíže Slunci, tak z toho 13 jsou červení trpaslíci. Červený trpaslík, to je tak zhruba půlka sluníčka, může být i menší. A tohle jsou data z družice Hipparcos, tak tady jsou spektrální třídy, tady jsou největší hvězdy, menší, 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 sluníčko je někde tady. A tady jsou červení trpaslíci. Takže tady je taková typická hmotnost. Tady jsou hvězdy, které mají 25 hmotností Slunce, ty trpaslíci mají zhruba čtvrtinu hmotnosti Slunce, ale ono je jich strašně moc. Tady je počet v miliardách v naší galaxii. To je obrovský číslo, i když tady je malá hmotnost, ale tím, že těch trpaslíků je strašně moc, tak prostě ty přispívají do celkové hmotnosti galaxie obrovským číslem. Tady je součin hmotnost krát počet, dostanete, kolik váží červení trpaslíci. A to je prostě obrovský číslo. Takže temná hmota částečně může být vysvětlená velkým počtem trpaslíků. Navíc teďka existuje spousta nových tříd, různých trpaslíků, podtrpaslíků, takže jsou trpaslíci červenohnědí, ty jsou tady zatím, tohleto VD, to znamená bílí trpaslíci. Pak jsou hnědí trpaslíci, to jsou tak o něco větší než Jupiter, který už tak jenom doutnají, no a pak jsou ještě černí trpaslíci, ale ty my nevidíme. Tady v našem okolí, asi do vzdálenosti 7 světelných let, jsou objevený, myslím, 3 trpaslíci. Hnědí, jo, hnědí, ty jsou teda jako až za těma červenýma trpaslíkama. Tak, půjdeme dál. Tak, teď se podíváme na analýzu rotačních křivek Věry Rubinové, což se vždycky pokládá za jeden ze základních důkazů pro existenci temné hmoty. Takže paní Věra Rubinová v Astrophysical Journal v tomhle roce na straně 490
Jedna píše, že rotační křivky galaxií jsou ploché a neklesají keplerovsky, jak by měly. To je naprosto zcela chybná argumentace. Tady je jako rychlost hvězd, ta galaxie spirální, ta se ve svém středu točí jako gramofonová deska, ta má stejnou úhlovou rychlost, zatímco dál, zhruba tak o 4 kiloparseků, se ty rychlosti, ta idealizovaná křivka samozřejmě, zatímco ty rychlosti tady jsou už normální rychlosti, ne úhlová rychlost, ale normální rychlost. Ale pro vysvětlení tohoto paradoxu je třeba si uvědomit, že spirální galaxie nemají vlastnost jako sluneční soustava. Ty prostě nemají pole centrální síly. Tam sice sídlí uprostřed nějaká černá díra, která má zhruba 4 miliony sluncí, ale ta má, to je méně než 1 promile celkové hmotnosti té galaxie. Ve sluneční soustavě je 99,85% hmotnosti soustředěno ve slunci a tím pádem se planety poměrně málo gravitačně ovlivňují a jejich pohyb je především určován s centrální silou slunce. Naproti tomu dráhy hvězd v galaktickém disku jsou podstatně ovlivňovány sousedními hvězdami, protože ta centrální výduť, ta obsahuje jenom 10% všech hvězd v galaxii. Takže na velké vzdálenosti těhle 10% skoro nepůsobí. Takže tato křivka, co naměřila Věra Rubinová, ta vlastně nám říká, že by to mělo být tak, jako kdyby Merkur, který je blíž centru, a Neptun měli stejnou rychlost. To tak samozřejmě není. Ve sluneční soustavě jo, ale v galaxii to tak není. Právě tomu, že galaxie nemá, nebo nemůžeme ji nahradit nějakým potenciálem s centrální silou. Tak my jsme tohle opět analyzovali podrobně tady v tomhletom článku a půjdeme na další argument. Teď vám ukážu argument, který si každý z vás může přepočítat a může zjistit, jestli vás šidím nebo nešidím. Tak, nejdřív teda samozřejmě galaxie je velice komplikovaný objekt, ale my uděláme takovou věc, že skoncentrujeme veškerou baryonovou hmotu do jednoho centrálního bodu. Udělejme tenhle myšlenkový pokus. Tak potom z Newtonových zákonů, když si vezmete vzoreček pro gravitační zákon, pro přitažlivost a potom pro odstředivou sílu, dáte ty dvě síly do rovnosti, tak vám vyjde takovýto jednoduchý vzoreček pro hvězdu, která se pohybuje po kruhové dráze. A to G je teda gravitační konstanta, M tady RG, to je poloměr galaxie naší, tím se to tady dělí. A když si tam dosadíte, tak tohle je gravitační konstanta a tohle je hmotnost galaxie. Když uděláte toto, vezmete tady tu tabulku a sečtete tady ta čísla všechna, dostanete nějaký číslo, nějakou hmotnost té galaxie a k tomu se ještě musí přidat 10% plynu. Je tam ještě prach nějaký a tímto způsobem dostanete tady toto číslo. Toto je poloměr naší galaxie. A když to tam dosadíte, pronásobíte, tak zjistíte, že kdybychom veškerou hmotu galaxie soustředili do jednoho bodu, tak by se ty hvězdy pohybovaly takovouto rychlostí na poloměru galaxie. 228. Dostředivá síla, tam není ta neodstředivá. Dostředivá se rovná, udělám gravitační. Do tohohle toho vzorečku dosadím. Ta gravitační je dostředivá. No a pak udělám pro odstředivou. No ne, tam udělám pro odstředivou, V rovná se prostě
MR na druhou děleno MB. Je přitažlivá gravitační a ta je dostředivá. No a odstředivá je samozřejmě, že tam je. Když máš třeba Merkur obíhá kolem sluníčka, tak tam je dostředivá síla gravitační a odstředivá. Pro kruhový pohyb je odstředivá síla. Ne. No kdyby byla jenom dostředivá síla, tak Merkur spadne do slunce. Spadne, když to má patřičnou rychlost. No když jo, a to způsobuje odstředivá síla. No ale odstředivá síla ne. Inerciální soustav je jenom dostředivá síla. To není možný. Kdyby byla ještě odstředivá síla, by se vyrovnali a nemohlo by se to pohybovat, nemělo by to zrychlení. Prostě udělá se tohleto M1 krát M2 děleno R na druhou rovná se a tady bude tohleto krát V na druhou děleno R. Tady ty R-ka se vykrátějí, tak jak nazýváš tohleto? Tady ty M1 vykrátím, tohle vykrátím. Ano. No a jak nazýváš tuto sílu? No to je síla vyjádřená dostředivá jiným způsobem. No, teď jo, tak jo. Tak dostředivá, no, dobře. Dostředivá, no, dobře, ale to je tadle, no. Protože to by bylo v neinerciálním systému, by byla odstředivá síla, ale ta by byla setrvačná. Dobrý, no, tak můžeme si, dobře. Jenom terminologicky. Dobře, tak a teďka. Tak, ale tohleto je hodnota, která je srovnatelná s naměřenou rychlostí, protože my víme, že sluníčko se pohybuje kolem středu naší galaxie zhruba rychlostí 220 až 230 kilometrů za sekundu a tenhle vztah je samozřejmě jenom přibližný, ale že by tady umožňoval postulovat existenci nějaké temné hmoty, tady ten poměr, to teda rozhodně ne. Takže já se ještě takhle vrátím k tomu obrázku tady, takže tady jsme odvodili, kdyby jsme všechnu hmotu skoncentrovali do bodu, že to bude 220, no ale to je taky, nebo 230, a to je taky hodnota, kterou se pohybuje sluníčko. No ale teďka platí taková zajímavá matematická věta, že částice obíhající hmotný bod po kruhové dráze o poloměru R má menší rychlost, než kdyby obíhala plochý disk o stejné hmotnosti s libovolně rotačně symetricky rozloženou hustotou hmoty a o poloměru nepřesahujícím R. Čili já tu hmotu, kterou jsem teď skoncentroval, tak já ji roztáhnu do plochého disku a můžu mít libovolně rozloženou hustotu. Tato věta se dá dokázat, takže tady z toho samozřejmě já zanedbávám výduť, halo a tak dále, ale tady tenhle poměr teda rozhodně jako nevidím tam. Takže já se tady jenom na obrázku vám pokusím ukázat, proč to tak je. Proč, když mám kouli můžu v newtonovské mechanice nahradit bodem, a když vezmu tu kouli homogenní a splácnu ji do disku, tak proč síla, která působí tady na tu částici, je větší vohodně. Takže když budu mít tady dvě stejně hmotné částice, tak jejich síla je dvakrát M1 krát M, M je hmotnost této částice, děleno D na druhou je vzdálenost, tato ta vzdálenost, a tady je takový poměr, který je prostě daný ortogonální projekcí tady ty úsečky do roviny disku. To samý udělám s touhletou. No a teďka si vezmeme sílu, jaká je síla, když tady ty dva body takhle dám do disku. Tak jak bude velká tato síla? Tak to bude dvakrát M1 krát M2 děleno B na druhou. B na druhou je ta projekce. A teďka porovnejme si tady ten vzoreček s tímto vzorečkem a dostanete, že F s čárkou je, a tady je taková kubická nelinearita D děleno B krát F, a to je určitě větší než F, protože to D je vždycky větší nebo rovno než to Bčko. Takže když například budete mít
ten poměr D lomeno B, když bude třeba 5 čtvrtin, tak tím, že je tady kubická nelineárita, tak 5 čtvrtin na druhou, na třetí je zhruba 2. Takže ta síla, kdyby to tak bylo, tak je 2x větší. To je zase argument pro to, proč vidíme hvězdy, které jsou na, které obíhají plochý disk, proč obíhají velice rychle. Tady jde o to, že my nemůžeme používat sféricky symetrické objekty na to, my musíme uvažovat gravitační potenciál plochého disku a gravitační potenciál plochého disku má na své hraně na tom okraji, tam má dost podstatnou singularitu, která způsobuje to, ty vyšší oběhové rychlosti, takže ty se dají vysvětlit bez temné hmoty a dokonce já nepotřebuju tady při těchto výpočtech ani gram temné hmoty na to. Že tady dokonce jako v té větě je, že tady nám to vyšlo, když jsme to skoncentrovali do bodu, tato rychlost, zatímco tady je dokonce větší ta oběhová rychlost. Jo? Tak, půjdeme dál. Tak. Tady tohleto je obrázek, který už tady byl, té kolize dvou galaxií nazývaných tykadla nebo též antény a za každou je takhle slapový ocas. A to je zajímavé, že takový, že tady tyto ocasy jsou téměř elipsy nebo téměř keplerovský dráhy. Kdyby tady byl někde nějaký chuchvalec temné hmoty, tak velice pochybuju, že by vznikly takovýhle krásný keplerovský dráhy, který odpovídají klasickému problému dvou těles. Půjdeme na další argument. Tak, další argument, který se předkládá veřejnosti, je, že se srazily nějaké dvě kupy galaxií, které měly kolem sebe to halo temné hmoty, a teď takhle, jak proletěli skrz sebe, tak ten mezigalaktický plyn se zabrzdil, vydával rentgenové záření, zatímco ta temná hmota proletěla skrz naskrz a je vlastně kolem těch galaktických kůb. Takže tento argument se uvádí v článku Přímý důkaz existence temné hmoty. Když někdo chce prosadit svůj názor, tak si to dá nejradši do názvu, aby tím na sebe upoutal. Když si podrobně přečtete ten článek, tak zjistíte, že autor předpokládá, že rychlost těch dvou kub je 4700 km za sekundu, což je ještě větší než procento rychlosti světla. Prostě takovýhle obrovský rychlosti ve vesmíru nepozorujeme a on takovouhle rychlost potřebuje, protože aby mu ta srážka proběhla v řádu miliardy let, kdyby použil nižší rychlost, tady třeba nevím, 300 nebo takový běžný rychlosti, tak by to prostě trvalo mnohem déle než stáří vesmíru. Takže běžné rychlosti jsou zhruba tak 10x menší. Tady je ještě taky problém v tom, že kinetická energie vám roste se čtvercem rychlosti, takže pokud tady máte takovouhle šílenou rychlost, tak čtverec rychlosti si umíte představit, co to udělá. On tady potřeboval tu rychlost jednak, aby mu to proběhlo v rozumném čase, a pak potřeboval, aby mu tady vzniklo rentgenové záření, které oni tam naměřejí. Jenomže oni tady tu oblast s domnělou temnou hmotou obarvili modře pomocí gravitačního čočkování. Nikde jsem neviděl podrobný algoritmus, jak se to dělá, protože já tady ani upřímně řečeno moc nějaký ty kupy nevidím. A jak třeba obarvili tady ten bod,
kde daleko není žádná galaxie, to prostě museli nějak interpolovat a tak. Takže je to uměle obarvený obrázek, líbivý barvy a každý, kdo se na to podívá a neví, co je zatím, kdo si podrobně nepřečte ten článek a tady tenhle předpoklad, tak okamžitě vidí, že tam je temná hmota. Tak to prostě je. Půjdeme na další obrázek. Tak já jsem tady říkal, že Cviky se zabýval teda rychlostma v, jak bych to řekl, v galaktické kupě ve vlasech Beroniky. A tam jsou dvě obří galaxie, to jsou tady tyto, a ty kolem sebe takto obíhají. A tady je tisíce menších galaxií, s těma to prostě nějakým způsobem lomcuje. A my se teďka podíváme, kdybychom použili obyčejnou newtonovskou mechaniku, jak by teda vypadal objekt těchto dvou galaxií, kdyby náhodou se pohybovaly po kruhové dráze. Tak to, tady je jedna ta galaxie, tady je druhá. Shodou okolností ty galaxie mají stejnou hmotnost zhruba, a to desetinásobek hmotnosti Mléčné dráhy. A kdyby ta jedna galaxie měla třeba menší hmotnost, tak bude lítat po vyšší dráze, tím pádem poletí rychlejc a tím pádem bude nabírat na sebe více satelitních galaxií, takže tímto mechanismem se ta hmotnost vyrovnává, proto mají oba zhruba stejnou hmotnost. A tady to jsou rychlosti v metrech za sekundu těch dvou galaxií a oni se od nás vzdalují a já se musím zabývat rychlostí, která se týká vzhledem k těžišti. Takže když je od sebe odečtu a vydělím dvěma, tak tohle je rychlost, která odpovídá této oběhové rychlosti. Teďka tohle je teda radiální složka toho těžiště nebo vzhledem k nám. Ta radiální složka je menší než celá rychlost. Tohle je ten newtonovský vzoreček, který jsem tady odvozoval. Tady je 4R, protože vzdálenost není teďka R, ale 2R, poloměr, tohle je teda R. Tohle je R. Teďka si tam dosadíme gravitační konstantu dvakrát. Tohle je hmotnost naší galaxie zhruba 10 na 42. Ty jsou 10krát větší, jsou dvě, tak je tam dvakrát. Pardon, ne. Prostě tohle je hmotnost, to jsem vzal z tabulek astronomických a tady je to 4 a tohle je to R. Dostanete takovýhle číslo, když to vyhodnotíte a tady teďka vidíte, že tady je nějaký číslo, který je, tady jsou nerovnosti, tato je jako vždycky a tato je z toho důvodu, že my to R tady vidíme jenom v projekci. My nevíme, kolik to R je, ale my vidíme jenom takhle jenom projekci, což je menší než R, proto je tady to dělím menším číslem, čili tohle je větší. No a tady je teda evidentně nesouhlas, ale ne zas takovej. Četl jsem článek od pana Norberta Wienera a ten tvrdí, že tady v tom galaktickém prostoru je pětkrát více baryonové nesvítící hmoty. Tam je prostě obrovské množství plynu. Takže když sem dovnitř dáte ty galaxie, co jsou ještě tady mezi, a dáte tam ten plyn, tak zase tenhle drobný prostě nesoulad, co tady je, lze vysvětlit baryonovou hmotou uvnitř té dráhy. Půjdeme na další důkaz, který, nebo na, co se považuje za důkaz existence temné hmoty. Dělají se jakýsi millennium simulations a
tam se tvrdí, že po velkém třesku se vesmír, ten homogenní izotropní vesmír, se nejprve sformoval do takových, jak to řekl, vláken a lívanců, a tady na průsečíku těch vláken se vytvořily galaktické kupy. Problém je v tom, že tato simulace se opírá o Newtonovou mechaniku, čili my, když zase používáme Newtonovskou mechaniku na obrovský časový a prostorový škály, tak nemůžeme dostat nic rozumného. Navíc není úplně jasný, jakou definici počátečních a okrajových podmínek se tady v této simulaci udělali. Protože to řešení, které tady, to samozřejmě závisí na tom, co si zadám tady, a jestli měli na začátku homogenní vesmír, tak tohle, co tady dostali, tak to je jenom díky tomu, že tam byly někde zaokrouhlovací chyby a někde se to, jak bych tak řekl, zhluklo díky numerickým nestabilitám. Tak a půjdeme na závěrečný argument. Vysoká symetrie spirálních galaxií. Kdyby tady bylo nějaký halo 5x, 6x větší temné hmoty, tak si neumím představit, že by vznikla takováhle krásná struktura, protože tady toto rameno ví, jak vypadá toto rameno díky tomu, že je tady silný gravitační potenciál, a silný gravitační potenciál má tu tendenci, že se snaží vytvářet symetrický útvary. To je něco podobného, jako když máte sněhovou vločku. Každá vločka je jinačí, ale ten potenciál je prostě tak nastavený, že se udělá symetrický útvar. Kdyby tady znova, říkám, byl nějaký chuchvalec 6x větší temné hmoty, tak nechápu, proč by se zrovna tady mělo udělat stejné rameno jako tady. Takže přicházím k závěru a na závěr bych poznamenal teda, že ve sluneční soustavě žádný projevy temné hmoty nepozorujeme, i když je slunce velice silný gravitační atraktor. Nedávno jsme tady měli přednášku pana doktora Vinče z astronomického ústavu a ten říkal, že když se vezme tu kulovou hvězdokupu, tak tam poměr svítící a poměr svítící a viriálové hmotnosti je tak jednička, maximálně dvojka, čili to znamená, že tam vevnitř určitě není žádná temná hmota, možná trošičku plynu, ale ne moc. Kdysi slavný holandský astronom Oort se podivoval nad tím, jak můžou hvězdy kmitat v kolmém směru na galaktickou rovinu Mléčné dráhy, a myslel si, že tam musí být nějaká temná hmota, jenomže o 20 let později napsal další článek, myslím, že to bylo v roce 63, kde to zase dementuje a píše, že to lze vysvětlit i bez temné hmoty. Tady se uvádí další argument, cosmic microwave background, když se tam se říká, že dochází jenom ke slabému gravitačnímu čočkování, jenomže když si vezmete hodně velký z, ale hodně velký, třeba 10 nebo tak, tak když se vohne ten foton v blízkosti nějaký galaxie a tím, jak se vesmír rozpíná, tak ta chyba se nepředstavitelně zvětšuje. Takže tady tenhle argument taky jako není příliš přesvědčivý. No, teďka efekty přisuzované gravitačnímu působení temné hmoty na velkých škálách lze vysvětlit modifikovací Newtonovy teorie gravitace, modified Newtonian dynamics, a tady je nějaká relativistická verze TVS. Zde bych ale zase poznamenal, že Mond taky ještě není úplná finální teorie, protože je ve sporu s kauzalitou. Mond předpokládá nekonečnou rychlost šíření gravitace a ta je určitě konečná. Takže my tady hrozně často
Zapomínáme, že rychlost gravitační interakce je konečná. Jakmile máte velké rychlosti, tak dochází nutně k gravitační aberaci. A gravitační aberace, ta v Einsteinových rovnicích, která zahrnutá není. Já ji tam teda nevidím. Tak, tohle už tady znělo, že ve standardním modelu elementárních částic a jejich interakcí prostě zatím není místo pro axiony, neutralína, vimpy, to jsou weakly interactive particles. A na LHC v CERNu, Large Hadron Collider, nebyly zatím žádný detekovány. Takže já bych tady na tomhle místě skončil a děkuju za pozornost. Děkujeme panu profesoru Křížkovi za jeho argumenty.